Promiňte, pomůžete mi? Přirozeně. Chci světlo do koupelny. Světlo do koupelny? Jo, máte lampičku? Slyším špatně. Lampičku. Co to chcete? Co jako? Lampičku. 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 Hele. Ano? Chcete po sestře přirození? Ne, řekl jsem lampičku. Teď to řekl taky tobě. Ne, přirození. Lampičku. Lampičku? Do sprchy. Lampičku. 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 Najdi si pičku jinde, ty hajzle.